tak cítil. Co to znamená, že není evropský lid? Co je znakem lidu? Co vlastně znamená demos? Demos je vždycky definován politicky. Takže například v Československu žili 3 národy. A nepodařilo se definovat ty 3 národy vztahem k ústavě. Ale ve Švýcarsku žijou 4 národy a ta definice vztahem k ústavě jim stačí. Co je to tedy lid? Musí mluvit tou samou řečí? Jak vidíte, ne. Ve Švýcarsku jsou 4 národy, nejméně 4, možná 5, a jsou definovány vztahem k ústavě a ke svému státu. Proč by tedy Evropa nemohl být definován? Mluvím sice česky, ostatně příkladem budiš naše krásné staré Rakousko, kdy našel jsem někde nedávno učebnici češtiny z roku 1908 a tam taková věta tam byla, ta zněla: jsem Rakušan, jsem Rakušan českého původu, jsem Rakušan Čech. Tak něco takového bych řekl i dneska, jsem Evropan Čech. Nevidím dost dobře, proč se domnívá Václav Klaus, že neexistuje evropský lid. Evropský lid vždycky existoval. Například existoval už ve staré říši, svaté říši římské. Existoval přece evropský lid. Křesťané měli jakýsi se snažili definovat křesťanský lid. Přece Palacký, když píše Dějiny národa českého, tak hovoří výslovně o lidu, jaksi evropském lidu. Některé ve své úvaze třeba o idei státu rakouského mluví o evropském lidu. Takže nechápu, vy se necítíte být součástí nějakého evropského demos? Ano, cítím. Tak vypadáte. Samozřejmě, každý by vás klasifikoval jako součást evropského lidu. Takže proč naléhá na tento Václav Klaus na tento moment? Ale ta otázka té autentičnosti mi přišla legitimní. A co tedy dělá nějaký lid autentickým? To se ptám já vás, na to já nejsem schopná odpovědět. Já myslím, že ta otázka je úplně špatně položená. Tak existuje nějaký demos. Je to snad rasa, která dělá člověka? Je to snad jazyk? Ne? To by bylo nebezpečné, kdybychom řekli ano. Takže taková ta otázka po autentičnosti je jen lepší formulace otázka po čistotě. Tak jako neexistuje čistá rasa a díky bohu, že neexistuje, tak nemůže existovat čistý evropský lid. Existuje ten bastardní spletený evropský demos, jehož jsme přece součástí. Já jsem rád součástí toho spleteného, smíšeného evropského lidu. Ano, já nakonec taky. Ten čas s vámi velmi utekl. Filozof, sociolog Václav Bělohradský byl hostem interview ČT24. Děkuji vám, přeji krásný večer, zase někdy příště. Naschledanou. No a my zítra představíme novou mluvčí ministra pro lidská práva Lejlu Abbásovou. Sledujte dál ČT24. Na viděnou.